Dobrý den, ahoj. Mé jméno je Jirka Nový, jsem sami v pošťovně, kde mám na starosti online marketing a e-commerce. Dneska jsem vám přišel popovídat něco o tom, jak jsme vlastně pokročili v Acerateu, který děláme třeba rok a půl, ale dělali jsme ho poměrně neúspěšně. Zavedli jsme společně s Gifworks nějaké změny, které pomohli zlepšit provize jednak pro naše partnery, ale i výkonnost, co se týká prodeje našeho pojištění. Přednáška bude zajímavá určitě nejenom pro partnery, ale i pro incidenty. Prosím, že poslouchejte. Na začátek co, tak mám tady pro vás nějaký dárek. Je to knížka Superbrands. O brandu jsme tady dneska něco slyšeli a ještě určitě uslyšíme. Dám jí tomu, kdo mi první řekne, jaký pojistný produkt, alespoň jeden CJ máme. Super. Ale je tam i povinný ručení. Dobrý. Jo. Začneme trošičkou čísel. Neberte to prosím úplně jako dogma. Některé čísla jsem se snažil použít a odhadnout z best practices, co z toho mám. Nicméně, na to, že tady máme 37 000 e-shopů v České republice, máme tu jenom 1000 inzerentů, a to možná jsem ještě přehnal, kteří mají nějaký vlastní partnerský systém, ať už je v nějaké síti, nebo používají nějaký vlastní. Jestli dobře počítám, tak necelý 3% online marketérů tím pádem používá affiliate business. A to je hodně málo. Chci určitě potom poukázat, proč tomu tak je. Nicméně je tu 30 partnerů, spoustu z nich tady sedí mezi vámi. Já se jenom zeptám, ruku prosím nahoru, kdo z vás je inzerent, tedy má partnerský program a vyplácí provize. A partneři? Zbytek? Co se týká potom těch provizí, které jsou vyplaceny, tak v České republice ten affiliate business dělá okolo 120 milionů na provizích ročně. Když si to spočítáte, tak průměrný výdělek affiliate partnera měsíčně je okolo 3000 korun. Což není zase tak mnoho, někdo si samozřejmě dokáže vydělat více, ale to je na šikovnosti. Co se týká toho celkového spendu do online reklamního trhu, tak 13,2 miliardy a ti, kteří to rychle spočítali, tak affiliate marketing v České republice dělá 1%. Chtěl bych sem poukázat na to, proč dělá jenom 1%, ale hlavně, jak to procento zvýšit. Tady bych se možná využil i nějakých poznatků, které máme z pojišťovny, a to, že vlastně my affiliate business děláme od začátku, děláme ho už dlouho. Neděláme ho online, děláme ho offline. Máme prostě nějakou síť obchodníků, kteří za nás prodávají pojištění a my jim vyplácíme provizi. Naše affiliate partnery bereme jako naše obchodníky, kteří prodávají to pojištění online. Jenom tak pro představu, jeden z našich největších partnerů, co se týká affiliateu, tak sjednává měsíčně tolik smluv jako malá pobočka. Teď konkrétně pro ty inserenty, tedy kteří vlastní nějaký ten affiliate program, čtyři zásadní kroky, kteří dokážou určitě nakopnout ten jejich biznis. Aby jsem řekl na začátek, není to o tom, že do toho investujete čas, do toho investujete peníze a druhý den to máte zpátky. Není to prostě něco tak rychlého, jako když nasypete do PPCček nějaký peníze, i hned je máte zpátky. Je to o tom, že se to musí budovat dlouhodobě. Opravdu půl roku alespoň je ta hranice, než člověk uvidí nějaký výkon a zisk z toho. To platí nejenom pro inzerenty, ale i pro partnery. Spoustu těch inzerentů tak nemá zajímavě nastavený ten provizní model pro ty partnery. Spoustu lidí, spoustu partnerů si stěžuje, že se těm nedokáží vydělat natolik a radši si nasadí nějaký AdSense, který jim dokáže vydělat v přepočtu na impresi nebo na klik daleko víc. Takže určitě se zaměřit na to, jakým způsobem nastavené ty provize. Nastavte je prosím skutečně metodou win-win, tak abyste na tom získali nejen vy, ale i ty partneři. Jo, ne, že si to prostě podstřelím typu v PPCčkách vím, že si můžu dovolit nasadit takovou cenu za klik, takovou cenu za konverzi a tak dále a uměrně to tomu podstřelím potom tomu affiliateu. To prosím nedělejte. Těch výplatních modelů je samozřejmě více. Co je dobrý, tak určitě funguje potom i motivační schéma. Takže pokud mám nějaký progresivní provizní model typu 10% provizi za objednávky v měsíční hodnotě
x tisíc korun nebo x desítek tisíc korun, v případě, že překročím nějakou hranici, tak dostanu víc a víc. Takže určitě tohle je zajímavá věc, která motivuje ty partnery k tomu, aby vám prodávali více a více vašich produktů. Zvyšování konverzního poměru na stránkách, tady se přiznám, Jirka, tak Kvasnička, tak mi to vzal celkem docela z pusy, ale vidíte, že to funguje. Je to něco, co musíte určitě dělat jako inzerent, nejenom v rámci vlastního biznesu, ale i v rámci toho, že vy spolupracujete s jednotkami, se stovkami různých partnerů a oni spolehají na to, že i vy na vašich stránkách a produktech budete pracovat tak, abyste z toho měli vyšší konverzní poměr a oni samozřejmě vyšší provizi. Co se týká potom rozšiřování možností odkazování, není to o tom, že do affiliatu nebo do sítě si nahraju jednu sadu banerů, jednu sadu nějakých kalkulaček a tak dále a nechám to být a partneři to budou používat a může to jako být rok, dva. A je to o tom, že musím měnit neustále kreativu. Kdo má nějaký e-shop, tak samozřejmě přibývají mi rychleji produkty, mám tady nějaké akčnější nabídky, takže určitě obnovujete častěji, ale určitě nezapomínejte na to, že byste měli aktualizovat kreativy. Vyslechnout si ty potřeby partnerů, protože oni vám přivádí návštěvnost, oni znají ty vaše weby, nebo oni znají svoje weby, znají i vaše produkty, takže můžou si říct si o to, co se mi vlastně potřebují. Nám se stalo konkrétně to, že partneři se stěžovali, že nemají na nás s čím odkazovat a že kreativa je stará. Já tady nechci brát potom téma, který ještě za mě dokončí Martin Bětík, takže to nechám potom na něm. A zajímavé soutěže, bonusové provize a partnerské provize, to je také docela důležitá část k tomu, pokud jako třeba inzerent začínáte s tím affiliatem, nebo už vám nějakou dobu běží a stagnuje, nehýbe se, máte určitý počet partnerů a nedáří se ho zvýšit, ať už aktivní nebo pasivní cestou, můžete využít nějaké, ať už sítě nebo potom vlastních kontaktů k tomu, že uděláte nějakou zajímavou soutěž typu, kdo první prodá 10 něčeho, tak získá extra provizi navíc. Celý tohleto samozřejmě zastřešuje nějaká technologie. Také to tady dneska padlo. Myslím si, že tamhle to poslední výplata provizí, to je to téma, kterého se tady bojí asi spoustu partnerů, jestli potom ten inzerent mu skutečně vyplatí tu provizi za jeho odvedenou práci. Takže nějaký systém třetí strany, nějaký tady je uveden, tak tohle to může pomoct odstranit. Co se týká potom té skoro většiny, co tady je, a co můžou dělat partneři? Je to o tom budování vlastního brandu. Michal Vávra mi tady možná taky nahrál trošku do karet se svým cestolínem. Opustil nějakých 80 webů, pokud jsem si dobře zapamatoval. Nějaký typický EMFáčka, který nic navíc nedělali, neměli žádnou přidanou hodnotu. Naopak místo toho se vydal cestou budování nějakého brandu, kde tvoří přímou návštěvnost. Nehoní to klasicky přes marketing, ale honí to prostě přes přímou návštěvnost. Typickým příkladem možná, co by jsem ještě uvedl z vlastní zkušenosti, tak když se řeknou levné letenky, tak ani úplně nechodím potom třeba na Invy, na Pelikána a tak dále, ale třeba spoustu z vás určitě zná web akčniletenky.com. Jo, opět přináší nějakou přidanou hodnotu pro ty návštěvníky, jsou tam ty akční nabídky, majitel webu tam dává spoustu užitečných informací, jak ušetřit na cestování a kam se ještě dá cestovat a podívat se za pár korun. Takže budujte vlastní brand, není to opět něco, čeho dosáhnete během jednoho dne, ale je to něco, čeho dosáhnete po dlouhé době, ale vrátí se vám to. Co se týká direct marketingu, tak taky už se tady někdo na to ptal, strašně málo lidí potom využívá ten e-mailový marketing a když už ho dělá, tak ho dělá plošně. Prostě dělá ho bezhlavě, mám tady x tisíc kontaktů, na který pošlu nějaký direct mail a budu spolíhat na to, že se z toho prostě něco sjedná, že si z toho někdo něco koupí. Můžete to udělat chytře, znát nějakou nákupní historii těch klientů, posílejte jim customizované nabídky. Třetí, a nevím, proč jsem ho nedal jako první bod, z mýho pohledu asi možná nejdůležitější, tak je nějaká blížší spolupráce s těmi inzerenty. Také jsem slyšel, že jako partneři si nedokážete vybrat pro svůj vlastní projekt toho správného inzerenta, protože nemá zajímavé produkty, nejsou konverzní, jsou tam
je zajímavé provize pro vás, udělejte klidně to, že běžte za tím inzerentem, který zatím ještě neexistuje, a nabídněte tomu spolupráci. Typicky chcete prodávat, chcete něco prodávat a víte, že zatím není v síti, nebo zatím nikdo nedělá tenhle ten affiliate a žádný inzerent není schopný vám nabídnout provizi. Najděte si nějakého partnera, běžte za ním, oslovte ho napřímo a řekněte mu, že budete prodávat jeho službu nebo jeho produkt čistě za provizi. Žádný marketer, žádný majitel vám na tohleto neřekne ne. Každý chce ten biznis a pokud mu ho přinesete, pokud mu nebudete brát jeho vlastní klienty, ale ukážete mu jinou cestu, kterou třeba ještě on ten internet nedělá, třeba nedělá SEO, nedělá PPCčka, nedělá další věci a vy je můžete dělat za něj, protože on si buď na ně najme agenturu, který bude platit nějaký fíčko, anebo vám bude platit provizi, což je určitě užitečný pro obě dvě strany. Není to vždycky jenom o té přímé interakci, o nějakém nákupu, ale myslím si, že do budoucna i pro vás, ale i pro ty inzerenty a pro každou firmu, tak to není jenom o tom jednorázovém nákupu, ale je to i o tom sbírat ty kontakty. Takže nebojte se toho využívat. Já jenom jsem tady dal nějakou ukázku, tady konkrétně z našeho biznesu. Tady je nějaká průměrná cena za klíčové slovo povinné ruční, která v poslední době hodně vzrostla, takže je to samozřejmě i na nás tlak, jak hledat další a další možnosti inzerce a já v tom vidím třeba spolupráci s našimi partnery. Za mě zatím všechno, já poprosím Martina ještě, jestli by tady potom k tomu dodal, co jsem říkal, i reálná čísla, abyste viděli, jaké změny jsme udělali a jaký dopad to mělo. Ještě jednou dobrý den, ahoj. Já když jsem začal spolupracovat s Jirkou Novým, tak jsem si uvědomil, co mě na mojí práci nejvíce baví. A to je to, když mám to štěstí a na druhé straně je člověk, který mu to zatraceně dobře pálí a který se rozhodne využít potenciál affiliate marketingu na maximum. Co já dělám ve VIF Networks, je, že se snažím radit jak inzerentům, tak partnerům, jakým způsobem využívat výhody CJ. A proto bych vám tady dneska chtěl ukázat dvě možnosti, jak váš affiliate program může běžet. Ta první možnost je pasivní běh programu. Když prostě spustíte affiliate program, odškrtnete si takhle kolonku splněno, máme program a nějakým způsobem může běžet. Zde je ukázka výkonu programu pojišťovny Allianz za celý období od léta 2011 do letošního léta. Pokud se ale zamyslíte, ideálně se třeba poradíte s někým od nás, jak ten program lépe nakopnout, tak můžete dostat daleko lepší čísla. Může pak výkon vašeho programu vypadat nějak takto. Někdy teda vidíte, že za poslední 3 měsíce se nám podařilo s Jiřím nastartovat poměrně zajímavý zvýšení výkonu. Možná vás teď bude zajímat, co konkrétně jsme udělali pro to, aby jsme dosáhli takovýhle úspěchu. Já si tady pokusím prezentovat pár kroků. Jiří Nový na začátku na jaře letošního roku oslovil stávající partnery a požádali o nějakou zpětnou vazbu. Požádali o připomínky k programu, případně návrh toho, co nějakým způsobem zlepšit.
Možná tohle je taková jednoduchá metoda, kterou může udělat každý inzerent, zeptat se svých stávajících partnerů a nevím o moc programech, který by tohle udělali. Nejen na základě té zpětné vazby došlo k navýšení provizí. Provize byly dle mého názoru navýšeny poměrně zajímavě, navíc tam přibylo i progresivní nastavení. Pokud máte větší výkon, dostanete ještě lepší provizi. Co tady již bylo zmíněno, proběhla i nějaká změna kreativ. Zase krok, který už nějakou práci vás bude stát, ale myslím, že je potřeba na tenhle ten bod nezapomínat. Z dalších bodů připomenu ještě akvizice e-maily a to jak na stávající partnery, kteří už jsou v programu přihlášeni, ale nepropagují aktivně ten program, a samozřejmě i na partnery, kteří jsou přihlášeni v CJ, ale nejsou přihlášeni do konkrétního programu. Tohle bych řekl, že je zase nějaká naše výhoda, pokud máte v programu aktivně přihlášeno 100 partnerů, pojďte využít spolupráce s námi a pojďte oslovit i zbývajících 2100 partnerů k tomu, aby se nějakým způsobem přihlásili k vám do programu. Extra provize stávajících partnerů, opět to tady zaznělo, na září jsme připravili bonusový program pro stávající partnery, kdy dostali odměnu za větší počet dodaných pojistných smluv. A poslední krok je takové diskutované téma. Někteří inzerenti odmítají dát slevové kódy, odmítají je dát plošně. My jsme se zde rozhodli o takový malý kompromis a nabídli jsme slevové kódy individuálně jen předem vybraným partnerům. Zase je to cesta pro inzerenty, jak si vyzkoušet, zda tahle možnost může fungovat i pro ten jejich biznis. Co dále plánujeme? Vidíte tady ukázku iFrame kalkulačky, kterou připravujeme na cestovní pojištění i na autopojištění. Dále plánujeme získávat lídy. A o dalších krocích doufám, že vám třeba budu moct povědět na další konferenci. Za mě je to asi vše. Pokud máte nějaké dotazy,